No. Random. Ty vole, zase exnem, vole. Bude v tom prdel. Tak to tady mám, nebudu mít vystříhaný. Tohle v tom prvním určitě, jako. Nebude mi to mít vystříhaný, hele, já si tam dám offering, co? A potřebuji jenom otevřít bránu, jako dejvíčku, takže mi to je u prdele. Jo, takhle. A já tady to mám dost. Tadyhle na tu, jo, to máš, na tu nejlepší. Mhm, s touto. Že bych dal, vole, flašku. Flašku, já nevím ani. A nebo tady mám pitlík, já si dám pitlík, bude prdel. Ještě asi tady nám. Dáme se pár her, já musím za tu hodinu. Já mám pět dortíků, ale to se mi nechce dávat. Tak stejně potom to refreshneš na první tu prestige a budeš to mít zase všechno v prdeli. Tak já dám kytičku s dopisem. No. Či já mám pitlík taky, ale to víš, jak to je. Když máš tady, tak to nemusím mít. Budeme zdechat, vole. Já se zdechnem, vole. Už budeme ležet, vole. Ty máš tím dítko, ty vole. Kosmovizor, terva. Ty ve teď po ráno tady jsou lidi, jo, ty kráso, co se stalo? Odkud on je? Ty vole, to je rusák, kosmovizor, terva, pin, z Finska. A teď hraje hlavně DBDčku, má v avataru a i to, toho jednoho surlíka. Takže ten balí jede jen. Takže jedem. A tyhle nám chrápe. Rusákem. Většinou s rusákem to jde do ní večer. Oh, všichni dali podíle. Ale bude mapa, bude mapa. Ty krásu, hlavně ne laboratoř. Vůbec nevím, to bude asi mapa, nejspíš. Tu mám taky tuhletu. No, ty jsi obrázek. Co to je za mapu? Nevím, já jsem lopata, ty vole, nemám já ani 200 hodin. 178 hodin. Já nevím, kolik mám ani. Já 178. Tady to je nová hra, ale to musí pozornit. To není jak traky, kde máme 3000, vole. Tak já mám nahlášený i ty soboty, neděle. Příští týden 18. jdu do práce, pak do 6. No, to říká sobotu a pak další neděle. No. A pak do 9. A pak máte jako dva víkendy zase volný, jo? Ne, já to mám v obě jeden víkend, to mám, myslím, že akorát teďka mám dva víkendy za sebou. Jo, ale... Tam to mám obě jeden. Jo, to je ta... Ten les v té zimě. Se dostali s nějakým volem, jdu hnedka dělat geoš. Hele, je to ta faraonka, jo? Nebo co to je? Je tady ta... Studna s tou vodou. Takže když tě hitne, tak nechoď do studny. Jakmile chytneš do studny, vylečí se, tak ona se potom po nějakých teď si může nabít. Ty vole, ona mě viděla. To si děláš prdel. A bude to nějaká, která to hraje asi hodně, vole. To má asi nějaký skin na sobě. Za prachy. Dělá se do skříní. Ty vole, vy jste všichni daleko. Bacha, pošplichala mě, jo. Takže když mě někdo svěsí, tak bude to... No jo, ta si v tom liduje, vole. To vejď, jenom měla včera špagety, vole, vybíhá to na mě, vole. Uvěl špagety, vole. Evo guláš, vole. Blije, vole. Ty, vole, hej, to je strašná kempa, ty, vole. Jsem včera psal, vole, s Tondou. A on říkal, jako jo, že ty killeři to šlo hodně dolů. Oni to všichni kempují, jak blázni, vole.
Ono je tady furt, ona mě kempí. Normálně na to ser. Hraj svoji hru. Ona to kempí. To je hrozná rybana. Ty vole, co to je s těma killerama, vole? Oni se bojí, vole, chodí přes celou mapu, nebo co? Čeho se bojí, vole? Ty mají říkat co rubíci, ty vole. To je kempa, ty vole. No já vidím, že tam pozoru. Jeď svoji hru, on jde sundat ten jeden, ale nevím. Ona stejně půjde hnedka po mně, jo, protože... Už jde zase sem. To je, já běžím úplně na druhou stranu, to je strašného něco. A už jde po mně. Už je po tobě, jo? Mm-hmm. Tak to je jak tobě, ani nepoležu, nepoležu, já půjdu za druhou. No to je, jak říkal Tonda, prostě ty killeři, vole, to jsou strašní noobky, vole. Oni se bojí chodit přes celý mapy, vole. Hraj svoji hru, Kristy, val body. Já už jsem dead, letím Bavoro. No jasně, to je, ty vole, to je kempa toto. No je toto možný? Počkej, ty vole, to dám na YouTube, pičo, vole, ať každej vidí, vole, co jsi za kokota, vole. Ty mamrde. Ty vole, toto svět neviděl. Tam není Nick, vole, ono to je pičo jasný, já myslel, že aspoň Nick tam bude, ty vole. Je to jedenáctka, ale ty vole, to je lopata, ty vole. No to snad není možný, jak to kempuje, vole. Takže se prostě nenech chytit, jak se necháš chytit, tak budeš další. Už je tady. No. Ty vole, ona to viděla. Tak to jsme pojeli zase všichni. To je strašná kempa toto. Dívej, a teď tě bude kempit, jo. Teď jak tě bude kempit, vole. To je něco strašného, ty vole. Ještě že jsem tam dal jenom ten pitlík, ty vole, dal tam body, tak to bylo vyhozený, vole. To je strašný, jako. Teď je tam na druhé straně, takže to budeš mít. No a stejně, jak ti je pověsí ještě jednou, tak běž. Už máš strudu. No, nech se vylečí, jo, na stejně. Tak jde, no. Ona honí tam toho na druhé straně mapy. Já jdu na něho. Jo, tady ho. Hele, ta bude mít, nevím, jestli viděl Nurskem, jestli má Nurskou linka nebo to, ale já si myslím, že má barbecue. Takže okamžitě šla tím směrem, jak jste byli vy. Je u tebe. Za tebou, za tebou. Už blil, vole. Ne, on se tam napije, ty vole. To ne, to děláš, jo. On ho
honí toho jednoho. Nějaký... Jo, tady u toho jednoho je, takže jsi v klidu. Nebo se klidně napij, to už ser, protože ta hra je stejně pastí už. Víš to stejně, když mě chytí, tak no. Tam honí po toho jednoho. Ten druhý opravdu je Geoš. To půjde asi k tobě. Jo. Ale je tady napravo. A je, a už je po tobě. Nesudávej ho, nesudávej ho, to je zbytečný. Tady když je exit, jo, vole. Ona tě nechá ležet, ona teď bude hledat ty další, takže už to ten visí. A je, takže to je jenom na jednom, jo. Co dělá, ten běží k bráně, otevírá bránu. Aj jo, prosím tě. Plijavko, vole, proč pliješ po mně, ty vole? Ty on vás musí ne, on se na vás vysere, vole. Fakt, jo. Já už jsem taky dead. On si tam našel tu, víš jak ten poklop, tak to. Teta tam bude kempy, dokud nás nesebere. Dívej, dívej, ono musíme ještě tohoto. Máš to ty, pozerám tě. Obětoval jsi všechny, vole, a zdechni taky. No jasně, rusák, ne? No, rusák, dobře ti tak. Ten měl tolik šanci, kdy ho mohl už sundat z toho háku. Kdy ho byl hnedka v tom baráku, jo. Když ho našla po tobě. A nechal ho tam. Dobře ti tak. A 47 level. Další 270. Dobře ti tak. Dobře ti tak, to bylo vidět, že ten killer to hraje, vole, protože ten měl i skin a všechno má trojkový a... Luďo, těrva je čtyřkovej perk, jo. Teda rank, vole. Mezi jedenáctkama a třináctkama. No, kolikrát takhle blbě prej teď háže. A mě spíš sere jako ty killeři, jo, ono to má desítku, jedenáctku, ty vole, to kempuje jak kráva, vole. Totální kemping, ty vole. To jak tě chytne, vole, tak to stojí u toho háku. Jsou strašný kempy, ale... No, on to říkal i ten, Honda, jako jo, on říkal prý, že to šlo strašně dolů, vole. Že to je něco neúnosného. No nic, dáme ready. Další next game. No, to ještě vyjde tak na dvě, na tři hry. Já teď tam offering ani dávat nebudu, to nemá. A já jsem si tam dal pitlík nebo nějaký zbytečnosti, to je jedno. Já taky ještě spím, tyjo, takže. Takže triky je odkuč. Švédsko. A tetony, co si? To nevím. Ale ta triky je švédigy. Hej, dej. Kristy. Jo, dobře. Jdem. Ready. Já jsem dával ještě ten offering a to měla flašku.
taky varo. Potřebuju taky 7250 čardů nebo kolik to je. Přes těch 7000 chci tady na tuto ještě dát bundu koženou. Já mám 6675. A bude sexy a budou a ty vůle budou po ní zase chodit. Gulty. Jo, vypadl tam ten kvilty je odpůjč. Mám zase soukromí, ježiši Maria. Jsou nejlepší tyhle soukromáci, no. To teda jsou pak nejlepší, jo. A v tom doběřičku hrozně lidí, ty vole, to má skryt. To je něco strašně. No, aby na ně neposílali ty, ne? Ne, to můžeš věřit, že poslat jako ten. Jo, doufám, že snad nebude ten faraon, ty vole. No, to snad ne. Ten pící, ty vole. Já jsem nic neudělal, ty vole. Zase dvakrát šál generátorů a stála furt u háku, vole. Já jsem udělal aspoň jeden generátor, no. A furt stála u háku, vole, jak dělina, vole. Tak co tam chceš dělat? Říkám, já udělal jeden generátor sama a jeden mi pomohl ten... jak on se jmenuje, ten vousatej. Hmm. Taky si dám elektroniku. Mám ju, tak mám využít. Já teď nemám prachy, abych si koupila elektroniku. Ježiši Maria, to se tady to. Tak to jsme zase jde, to zase. My jsme porad, jak vlastně, ale tady jedno. A vůbec nevím, co. Mám kosti. Někdo o to vyrábe dnu? Já ne. Mám normál kosti, jo. Já jsem tady na tom, na generátoru. Tady slyším, že? Ty vole hex. Jo, no, takže to musím najít. Jak jsme v rytí. On toho už honí. Nesnáším tady ty mapy. Ta bedna byla pod skupou. Ona tady s ním chodí, vole. Co to vůbec je? Ježiš, to je ten. Vřískot. Vřískot. Kristi, bílá maska, vole. Pičo, já jsem mu vlítla do cesty. No, za killer, vole, který není slyšet, to je... Epur, vole, nějaký si kokotiny. Ale já jdu, já jsem dolů. Prostě tady jsem nenašel nic. Jenom ty jedny kosti a to bylo všechno. Hele, mám svítící. Tak hodil to. Dělám. Ty vole, ten už je dobro. Máš to. Jo, už dělám generátor. Jdu radši nahoru. No, honí nahoře, no, teď. Jdu k tobě, jo, jak děláš ten kloš. Jo. Au, do prdele, ale. Teď koho budu mít tady už. Dělej, a teď bude pičovle, teď bude panika. Jsme u sebe, přijde killer a... A ještě je potichu. Bude panika, no, vole. To je nejhorší takový chvíli, vole. Tak, hrál. Pojď. Najdeme další geoš. On ho nechal. Ne, nenechal, už ho bereš. Jo. Čo, kde je? Kde je nějaký geoš?
pojď pisy. Za tebou. Jsou dole ty další. Já nevím. Ještě tady určitě nějaký bude. Ty vole. On to odpojil. Já to odpojil, já je. Pre kvalita vole, no, to má nik vole, kvality pičo, odpojí to. Já tady nevidím žádný geoš. Já jsem se musel schovat, tam někde lítá u mě. Já? Mhm, mm-hmm. Takže musíme dolů. Musíme... Tady. Musíme dělat generátory dole. Ty vole, on je tady, ty piče. Pole! Jo. Jde přímo za mnou, ne? Mám kde už. Slyším ty praporky, vole. Jo. Už jo. Je po tobě, jo? Už je málo. Jseš? Tam? On není vidět, já slyším jenom potom tady, jak on, mu vlajou ty ty, ne? Jde dolů, baka. Ty jak vole, on má vole barbecue. Ten má barbecue vole, jak vyšitý. Ne, chudák, vole. Toho neslyšíš, ty vole. Já ho neslyším, toho neslyšíš, no tady toho, vole, to je. Toho slyšíš, až když je za tebou, jak mu šustí to po oblečení, vole. To zkusím vytrhnout, ale... Počkej, možná se vyvyklím. Já vyvyklím, zkus, ty vole. No já vysím, já ti nemůžu pomoct, ty musíš zůstat tam ten, on běží k tobě. Klapej vole z trhu nebo vole. Takhle ten survik je narvěj jako prase. Je tady u mě, jde dolů, ne jde nahoru, teď jste se udali, jde k vám. Jde k tobě. Tam někde. Ty vole, on je tady schovaný, ty... No, on tě pozoroval, no. Co si dělá prdel? Nechá ležet. Jde k někomu, došel nahoru. Ty. Jo. Tady vole, někde jsou schody. Kde seš? Je nahoře, baka. Jdi dolů radši. On honí tu, teď jdou dolů. Třeba tady mám generátor, vole. Ducho. Pojď, má Kristý. No, já jsem se léčila, ale už ještě jsem se nedolet. Šup. Aspoň nějaký body vyšší. Ty jsi u Geoša? Prdela, jo? A je. No do prdela, co je? Já jdu umřít s tebou, pojď. To už nemá cenu, to aspoň nějaký body, víš. Mhm. Bude tady někdo. Ne, pořád ho honí. Říkám za tebe. Jo, honí ho pořád. Tyto, já tu louži pod sebou s tebou. Jo, pořád ho honí. No, no. Uděláme geoš a pak se když tak vylečíme. Ty vole, stihnem to? Ty vole, nestihnem. Zdrhej. Prdele.
Ty vole, on je tady, mě sleduje, mě sleduje. Sleduje tě. Já vidím. Ale udělala se ho, vole. On mě viděl, buzerant. Já už jsem stejně dead, víš, ty vole, tady ty schody, vole. Jak tady jsou zas? Tak já jsem konečná. Pojď, no. Vemte si to, vole, všichni, vole. To jsou hrozný, vole, autisti piče, tady ty killeři, ty vole, hej, to jsou rakoviny, vole, oni si lečou mindráky, vole, že ve světě reálu jsou na hovno, vole, tak zabijou lidi, vole, ve hře, vole. Nejprve kempici faraonka, pak vole tichej killer, vole, to jsou hry, kurva. No, dívej, vole, to je totální čurákomrt, vole. Jako ten si léčí nervy, ty vole. Myslíš, vole, ještě do tebe máchá, vole, sektou? Nožem, ty vole. No, tu jsi tam sám, že jo? Jo, já si dělám činnost. Ale dobrý, máš 11 000. No, já chci přes 10, to mi stačí. Máš 11 399, teďka ještě uděláš tak. Hej, já potřebuji udělat rýličku, zdrhnout bránu. No. Otevři bránu teda. Máš 13 19. Takže koho? Zase triky 4, jo. To je jako... Já nevím. Nesnáším tichý killery, vole. No, ty tichý jsou strašný. Tak, dáme zase něco. Ah, mám 48 level. Konečnost. Tady je dvojka. Mám zase pick, ještě mám dva. Pozvu tě. Aha, ty jsi ještě maču, jo? No, můžeš. Jsem maču. Je to vypo. Co měl? Že jsi měl šedou? Nevím. Nevím mám 48. Dáme flašu. No, tak jo. A to ještě taky vidím. Tak killer ještě. To jsou teďka hry, ty vado. Prej na roz... A ty až si to tam budeš dávat. Tak tentokrát se to nějak nepotlo. Já dala flašu. Jsem si vytáhla zase flašku. Vymění baterku, ale v té dymovnice, kůňa. Tak teď se mám tady jenom jednu čárku. Jsi moc dlouho nespala, Helena. To půl 12. To je strašný, ty vole, to není nikotin, je to elektrika, ty vole, jenom ta pára a škrabě ti to v krku, jak směr. Tentokrát ne, že začal spát, no, ne?
Ty vole, zase ten sníh, kurva. Tady je někdo u mě. Já to peče. A zkusíme ten. Zkusíme Děloš. Já ti zkouším. Vypadá to, že není. Ne, není. Je to volný, takže generátory. Ty vole, už tady někde je, že? A vůbec nevím, kde je. Ty vole, to je Hexroy, to je to, ta babka, vole. Pičo, já se lekl. Krucifix, krucifix. Ty vole, tady hnedka to ten. Ty vole, tu jsem dlouho neviděl. Kurva. Já jsem urval pěkně daleko. Jo, jo. Ale já tady mám lidi, takže by to mělo být... No, já nevím, jestli to bude v pohodě. Ježiš, to jedno, honí. Ještě kousek mám a půjdu tam k tebe. Ona honí toho jednoho a dva dělá ty generátory. Já už to mám. Hodně. Bacha, jde směrem k tobě, nechala ho. Ne, u mě, je u mě. To je zase kempa, vole, ona si zase tady stoupne, nebo co? Ne, tady jde jeden. Se dívá, jestli tam jsou ty kříže na zemi, nebo ne. Ty vole! Tak to jsem v piči. Jsem tu vyšlápl, že? Fakt jo. Ne, dobrý, nejde za mnou. A vůbec nevím, kde jste. Vy. Jsi na druhé straně za sebou. Mhm. Se zkusím vylečit. Ty vole! Ona jde po mně pořád. To si děláš prdel přes celou mapu, jo? No fakt. Přes celou mapu. Píčo, dilina. Ona přes celou mapu jde za mnou, vole. To si děláš prdel. Co to je za killery? Tam má tři lidi, ty vole, a ona jde přes celou mapu za mnou? To si děláš už, kurva, prdel. Ty killery, ty se, vole. Co to je do piče za kempy? Ty hraj s killerem, vole, osmičkou, sedmičkou, pohoda. Hraj s killerem, vole, šestnáctkou, sedmnáctkou, pohoda. S killerem desítkou, vole, totální kempa. Tu nevyská, bohu, co? Jde po mě, a už je zase za mnou, že? Je prostě... Není, za mnou jde. Je u tebe? Jo. Mě honí. Ty vole, no a ty jsem, že? No. Nechal mě. Ty vole, jestli ty půjde přímo za mnou, tak je jasný, že má Nursko. Ne. Je za mnou, prosím. Au do pi... Čále, chytla jsem ho, máš to zatisknout. Jo, má to za litr. A já jdu tady dělat ten geoš, ať mám nějaký bot, ty vole. Mě čapla, víš jak, a hned... To, hned se mi čapla já, vole. Ona jde po mně furt. A už není. No, tu kresu ještě strkej do hudu. Tak to je dneska, to jsou hry dneska, ty vole. Jo, jo, vidím, vidím. Já tam mám kingeret, takže to vidím. Ten jeden ve skříni, vole, tady přede mnou, hej. To si děláš prdel.
a jde k tobě. Zvedo, ale tady dělá jsem pivo. Pojď mi ty pomoct, hej, s tým. Ty vole, ona chytla toho, to. On tam stojí jak Ježíšek, ona zvorá, už jsme tu vole, on to, ty jo, tak taky leží, jo. Ale zkusím mít pro tebe, jo? Ustaň. Já jdu tady pro toho, on jde pro tebe tam, ten. Já jdu tady pro toho randoma. Bacha, jde k němu, bacha. Mhm, já jsem piči. Ona to otočila, zničila nic, že? Ona je u nás, víš? A se to, portla k nám, bo. Ona ho kempí. Tak si to pojď otevřít. Ticho. Ona furt kempí. Ty vole, kolik tam těch čurákovin budeš dělat? Ty vole, ona je tady, že? Ona ho fakt kempí. To si děláš prdel. Otevírej, Kristi, když tak utečeš. Pojď, do otevřeš ti to. Já ho chci zachránit. Má ho kempí toho druhýho. Jde k tomu druhýmu. Pojď co nejblíž k tomu, ať aspoň utečíš, ty vole. Jo. Počkej, já mu zachráním prdel takhle. Utíkej, Kristi. Já jsem ho zachránil, vole. Ještě. Běžte. Ale počkej, Kristi, já vyměním baterku. Já si dám cigáru za to. No!
Díky. Ahoj. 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 Vždycky chtěl za na najednou něco. Tak, jsem tu. Tak jo. Dám ty voda, je naštvaná. Neštrkej tam ruce, tam to dostaneš kolko. Máme pro ně, dej mi pokoj, vole. No, taky ne, ona se skvěl. Nasranou samici máme. Jo. To je povrátnost na mě. Nebudu na mě. Jenom jsme dali Honzika za sklo, ty vole, co ta dělala? Hele, je to mapa Šaška. Ty vole, Nurska. Nurska, slyším. Takže Kristi Bacha, jo, Nur Scoring, jo, léčba. Minula?
jede po tobě. A je. Jde po mně. Tvoje táhneš i k nám. Třeba chytla toho druhýho. Já to využiju hned. A je bacha, jo, ona bude mít morskou link. Jde sem. Dělám kdo už tady nějaký. Ona je tady, vole, já se nemůžu. Je u vás, jo? Asi vydáte nevím kde už. To by já udělám druhý. My taky děláme jeden, ale ten jeden si vydá, víš? Pytle. Mapu červenou. Já další děláš. Nevím, já jsem jako totální lopata. Nebo i ty, že asi. My ještě vůbec nevím, jak funguje ta mapa. Jo, já když mačknu, tak já třeba mám teď růžu. A ukazuje mi to ty hádky, to je na profilera ta růžu. Víš? To vždycky, když mačkneš pravým, ukážu ty... Ale nebo... já zkusím do baráku, jo, do toho prvního patra, tam je Geoš. Jo. Ty vole, on to... No to si děláte prdel. Kdo to lívnul? Killer. Proč? Nevím. Ty vole. No nic. Já si mu nesplatím internet, přišel.
No ale máme každý vole to. Přes 10 tisíc. Mě to zase hodilo error, vole. No, tak to hodí i mě. Nejsky si dám ještě jednu hru, jo, a pak musím. Jasně. Proto a zapisujem na takovýhle takový tak půl hoďky. Ještě jednu. Škoda, no. Nemám to. No tak tady vypráskám teď flašky na nohu. No, chyba tady je ta fotografie. Ale už budu mít 500 tisíc, heč? To já letím na tu 50, ale mám 48. Jo, a pak budu, sbírat taky, jo, milion budu pro tě. A pak budu sbírat taky, no. Já bych tam taky mohla. A mi jde jenom o ten achievement, víš, ne? Já bych to nějaká stříla do surdika, že? Ty jsi dal flašku, jo, tak já dám bytlík, já jich tady mám set. No tak to je jedno, když tam hodíš taky flašku, jo. Ono se zase vybouchá, stejně jsou to ty bytlíky a to je, no. Já mám ještě jednu flašku, ale taky dám příště, víš, jak. Nakoupit až ke 12. Tak můžeš nakoupit. A je, tady je nějaký. To je ty ve 12 tátový, jo. Nejdřív nakoupit pojedu. No, koupám to tady, jo. Potom tátu, protože se chce odvíct do hospody, že jo? Ne, protože on, víš co, on se nedostane z baráku. Já to vím, jako je to drahý, ale musí to vyplatit tam každý den chodit do toho svojí, to je drahý a král. No, on bude ti taky nakoupit určitě, víš tak. Ale jestli mi, že každý den chodí aspoň na jedno pivo, vole. Tak to máš už jen tak. A co bude dělat doma, víš? No jasně, ale tak to máš doma, takhle tisícovku v prdeli, že to bych si koupil domů lahváč, tak udělá líp, ty vole. On nedává tolik, on dává pivé 4 pivka, to je nějaký 200 celá zkuska má jde domů, víš? No jo, a tak každý den. To máš 6 tisíc v prdeli, vole. Za měsíc. Počkej, u nás stojí pivo kolik, ty 30 korun, to 200 denně, no. No. Krát 30, vole, to máš tady, hele, kurva, 6 tisíc korun, vole, měsíčně, prdeli, vole, prochlastaný. To je jeho věc, víš, a to hlavně, no. Ať má zaplacený nájem. Jo, jasně, no, tak jde jenom o ten nájem, a to je jasný. Tak jo, jdeme, pojď. Tak jdem. Kurma, půjdeme. Kurma? Tak, kurma. Musíme to zjít nějak na kraj mapy, hele, tady, hele, to vemem po kraju. Tive muzika. Ty vole, ona je za mnou, že? Já myslel, že jde z druhé strany. Ona je za mnou. To je zase ta zajčice. Já jsem se jenom otočila a už jsem viděla, jak ti plácá, vole. A teď bude po mně asi, ne? Jo, jde po mně. Jo? Takže to bylo dobrý. Na začátek. Au, už to kapla. Vole, kde? Au! Hajzl! Aj, tam ještě mezi mnou a tebou, vole, nějaký survík. Bacha, jde. On taky kempí, jo? Ty děláš prdel. Ne, jde tam potom druhým. Ne, vrací se. To jsou kempaři, ty vole, to není. No, to je něco strašného, ty vole. To jsou strašný kempy, dívej se na to. Já zkusím pro tebe, vole, tím barákem. To je strašný, vole, jako, jo, jak oni to kempujou. Já chci se pokusit mě sundat, ale on jí brání, víš jak. Mm-hmm. On kouká na mě a hlídá jí, vej. Pojď tady za mnou, barákem.
Bacha, půjde za náma. Jo, je tady, je u mě. Jde po mně. Ne, jde po tobě, jde po tobě. To je kempis, vole, zas. Ty vole, to je hajka. To není možný už. Já nevím, co to s těma killerama je, ty vole. Tak já už mám to. Teď je po někom, kdo je tady u mě. Ona to zase kempí, že? No. Pojď sem. Jsi tady. Jsi tady, jo? Ne. Půjde pro tebe. Maka. Ty vole, to je strašný, vole. Hele, 4 survivící, vole. Nebo 3 se snažil sundat jednoho, vole. Maka. A on to kempí jak blbá, vole. No, ty vole. Počkej. Utíkej, Kristi. Já jsem mezi tebou a tým. Zkusím sundat. Já už tam nejdu, já už vyšla do dvě. Já se ještě nečapla ani jednu butu. Ani bočku. Pojď ty kurvo, vole, po mně. Pojď. Tobě, jo. Jde. Ty se léčíš? Ne, dělám ten generál. Dej, sorry, já tě ještě zabiju. Já ho táhne ke mně, ale. Já jdu k tobě. Nelepí se sem u tebe, jo? Maka, ono se zkusím tam, ne? Maka! Jo, jde za vama. Ty vole, to jsou zase jatka. Ty. Já jsem dead, jo. Ty vole, já jsem lekl. Já jsem dead. Jo? Či já jsem měla už strubu, ne? Či než mě sundal, tak mě akorát naškupil. Je to nějaký Rusák, Kimpetix. Jo. Rus, tečky, Kimpetix. Máš 8500. 9. 9,5. Teď je po týno Nobelium. No, hlídej ho, kde u koho je zrovna. A, ukašlal se na ní. Jo. Je na někoho jinýho, nevím. Jo, jde po tobě. Jde po mně, pičo. Uzeranka. Ty vole, jak chtěl tu paletu! Proč mi to nešlo? Kde se stala zase chyba? Jo, to mě nechci. Mačka mezerníka, nejde to. No jo, basement, vole.
No, to tady kempí, já už slyším. Jo, je tam někde nad tebou. No, to je zase hra, ty vole. To jsou strašní kempy, ty vole, ty killeři, vole, 10 až 15, vole. Já jsem u toho All Night, ne? A on vždycky kousek udělá a dostává body za to, ty vole. Takže rank 10, ty vole, že ten člověk to fakt hraje, jo, už nějak tak jako, že ne furt, ale že se no. tomu vrací. Ale to je, ty vole, kempa, to je něco, no, teď mě zhoď, vole. No, to se prostě nedá. To je prostě kempa, vole, no. Jako co chceš dělat, vole, když on šupne někoho na hák a je u toho háku do 5 metrů, do 10 metrů, vole. Sáhne za strom a hned se vrací, vole, přes skálu, vole, se podívá, jestli fakticky tam nikdo není. Ty vole, tak ať to ty lidi odinstalujou, to nemá cenu takhle hrát toho killera, vole. Od toho je mapa, vole, 300 metrů čtverečních, vole, a ne 10 metrů čtverečních, to můžu udělat, vole, tady kostku, vole, a můžeme se tady honit, vole. Takže já to ještě se dodívám. Podívej se na to Altman Knighta, co dělá, ty vole. On dělá normálně ten, že jo? A normálně, když jak zvedá se, dělá, zvedá se. Jo, on má ten. Jo, aspoň je. To je něco strašného, to je... Co on tam měl vůbec, hek? Shadow? No, 13 kempa. No. To je něco fakt strašného. Zase jsme tu měli pětkovej ten, jo. Jako já už nevím, vole, jako to má, vole, tady kurva 10 až 14 a ono to kempuje. Ono se bojí to vít, vole, tady opět stromu dál, ty vole. Co? Máma ještě spí nebo ne? Jo, tady to ještě furt hní pevně. Putin. Hej. Dobrý. Tak jo, tak já to líbnu.